Ty vole, čum. Pořádně zlej, Albínko. Pořádně. Musíš šupat holky, vole, co má pišu. Čiš, mrel, Josefe. Já už jsem na všechno. Já na Zakouřit. Fíko. Já nebyl bych chůč, čo? Nebyl bych chůč, čo? Já jsem ho tvej. Tebe to dobře táhne. Dáme ubičku. Nazdár. To je holčina, ne? Další ubičku? Další ubička? Ježišmarja. Ty mám jediný pytlík s mlíkem, ty vole. Co je? Lehnout, vole. Tady jsem to vrátil. Chrápu, vole. Já musím šupat. Ale někdo na ně hazel vodu, vole. Důležitě jsem sám doma, ty vole, jsem úplně mrtvej. Ano, počkej. Já blbě vidím, vole, já vidím na jedno oko. Já vidím na jedno oko. Ty mi rozbáčí, ty blbče blbá. Nemůžu. Bacha, vole. Moje vajíčka jsou pod tebou, vole. Tady, Kuba, ne ty blbče. Ty debile. No, a ty mám pomazánku, vole. Zvejt si už teď, vole. Ty do prdele, vole. Kulichu blbej, vole. Kupu tě do prdele. Jau! Zapíči, Roman! Ty blbečku! Zmlátíme ho!